Pan profesor Zdeněk Neubauer ve své osobě spojuje dvě vědní disciplíny, a to biologii a filozofii. Navíc vnímá hlubší roviny naší existence, zabývá se mýty a symboly. Je pochopitelné, že z tohoto hlediska nahlíží i na Prahu, nádherné magické město v srdci Evropy. Aby se nám o těchto věcech hovořilo soustředěně a s posvátnou pokorou, vydali jsme se spolu pěšky a zcela bosy na Vyšehrad. Na tomto místě je možné zamýšlet se nad stověžatou Prahou a citlivě ji vnímat. Sedíme v trávě a díváme se na Karlov. Jak je tomu s pověstí o této části města? Ta pověst je samozřejmě dobře známá. Kdysi, když Karel IV. Přikázal postavit tento kostel, respektive on byl dostaven poněkud později, tak je to první kostel s kupolí, s klenbou, která v té době už v renesanci byla známa, ale renesance tou brunelleskovou kopulí na chrámě v Florencii vůbec začíná. Bylo to něco neuvěřitelného a Brunelleschi se toho odvážil jen proto, že skopíroval Panteon, římský Panteon, jediná kopulová stavba, která zbyla z antiky, protože to taky neuměl spočítat. A napodobil to geometricky. Touto důvěrou v geometrii vlastně renesance začíná. A je zvláštní, že ta pražská pověst tohleto vyhmatává. Ten architekt údajně počítal a ty výpočty mu vycházely, ale on pořád nechtěl věřit, že to bude stát. Najednou, jak byl takový zoufalý, tak se vedle něho objevil podivný muž, zapáchal od síry a řekl mu, když mě to tady podepíšeš, víme dobře co, zaručuji tě, že to nespadne. Stavitel neodolal, podepsal, když to bylo dostavěno, tak zedníci odmítli sundat lešení, báli se. A tak je milý stavitel zapálil. Ozval se strašný rachot. Stavitel zvolal, ďábel mě oklamal a běžel tam podél té hradby Nového Města, které Karel IV. Založil, dolů, zvenčí, k Vltavě a tam prý se utopil. Ďábel je sice otcem lži, ale nikdy nelže. On vždycky mluví pravdu, zatraceně nepříjemně a doslova. A ta kupule zůstala stát. Říkám, je to pověst a my se tomu můžeme usmát, anebo se podivit nad tím, jak místní fantazie vyhmátla to podstatné, co potom po celý novověk, ten spolehnutí na výpočty, na matematiku provázejí. Ale já vím, že ta pověst je pravdivá. Ten stavitel zahynul a zmizel beze jména. Je to takové místo opředené dalšími souvislostmi. Jak tady proniká ta skutečnost mýtická, ta symbolická, čím se to vyjevuje, tyto průniky? Já myslím, že Karel IV. Udělal jednu velikou chybu. Tady v tom založení Nového Města. To není nové město oproti starému, ale znamená nové město nebeské, nový nebeský Jeruzalém. A podle jeho základu bylo vytvořeno. A najednou, tak jako kulatý stůl krále Artuše, měl to jedno místo, to siège périlleux, nebezpečné místo, kam si nemohl nikdo sednout, jako tam sednul, byl sežehnut.
tak jako ostatně jeden z 12 kolem stolu páně byl zrádcem, tak taky zde se stala nějaká chyba. Já nevím, čím to bylo, ale Karel IV. Tady postavil kostel, vlastně zasvětil sobě samotnému. Jistě ne sobě v osobě, nýbrž svatému Karlovi, ale nemylme se, Karlovi Velikému, který tehdy ještě byl uctíván za světce, lži papežem, nepatří nyní mezi světce. A ten imperiální mocenský program chtěl Karel IV. Naplnit. V tomto místě si postavil svatyni a to byl ten slabé místo, slabý bod, který způsobil, že dnes tam vidíme jednu jedinou zeď a jenom znalec ví, že ty kostely, které zbyly, vytvářely tu ohromnou tajemnou síť. V tomto místě bylo něco špatného a vadného a je dodnes. A to údolí pod ním odpovídá totiž místu, které se jmenovalo v Jeruzalémě Šeol. Bylo to místo pro odpadky a říkalo se, že se tam Bálovi přinášely oběti a tudíž Šeol se potom stal názvem vůbec pro peklo. Luko, podívej se, my jsme tady ve zvláštní pozici. Tady na Vyšehradě jsme v jakémsi, řekněme, dějině neutrálním místě, ba etnicky neutrálním místě, protože Vyšehrad to je místo mytické. Zatímco, co se před námi rozvíjí, to je historie. A středem té historie je Pražský hrad. Tím tajemným, mýty opředeným, od nepaměti přicházejícím místem je Vyšehrad. Místo posvátné. Posvátnost, svatost, sakrálnost neznamená nutně něco kladného a dobrého. Je to pouze něco, co je nabito silou. Na Vyšehradě začínaly všechny veliké události. I ta poslední, kterou pamatujeme, ta listopadová revoluce, začala tady na Vyšehradě. Prožívám mýtické toulky po Vyšehradě s filozofem, profesorem Zdeňkem Neubauerem. Jsme bosi v trávě, vedle purkrabství v parku a je tu brána, která vede do parku, opatřena 2 klíči, čerstvě natřená malinká brána. Brána se otevírá, bránou procházíme. Zde stojí brána jakoby uprostřed ničeho. Procházíme od nikud nikam, ale možná přece. Podívej, jak takhle jdeme a procházíme. Zde najednou je jakoby jiná atmosféra. Stojíme před jezdeckou sochou svatého Václava. Je zcela jiná než ta socha Myslbekova. Původně stávala na Václavském náměstí, tedy Koňském trhu. Ještě v době, kdy tam muzeum nebylo. Je daleko krásnější než ona vznešená, pompézní Myslbekova. Je ličtější. A přitom putovala dlouho. Svého času byla zastačena někde tam v blízkosti Jindřišské věže, než se dostala sem. Líčí to Popelka Briánová a říká, že sem svatý Václav přišel konečně domů. Sem, kde skutečně patří. Svatý Václav na koni se dívá na Vltavu. Václav se usmívá a zdá se, jako by i kůň se usmíval. Ano, je to veselá socha. A přesto lidé místní prozradili Popelce Briánové,
že někdy taky za nocí, měsíčních nocí, viděli zde smutnou postavu sedět zamyšleně, zachmuřeně, vzpomínající tady na těch schůdkách. Říkal jsem, že podle Popelky Briliánové ten svatý Václav se vrátil, kam patřil. Jak je to se vztahem svatého Václava k Vyšehradu? Řekli jsme si, že Vyšehrad je místo mýtické a pohádkové. A nepatří sem tudíž svatý Václav historický, nýbrž svatý Václav legendární. Svatý Václav, který je symbolem, zosobněním měsíce. Víš, ta stříbrně černá svatováclavská orlice. Skutečnost, že kníže, kněz a měsíc, prý nějak v polštině kněžic, spolu souvisejí. To všechno souvisí s citem a zemí. A v tom smyslu je svatý Václav doma zde. Prý tady na Vyšehradě měl to své pole a tu svoji vinici, ve které sám vypěstil obilí po pečení hostí a ve které vypěstil víno, svýma vlastníma nohama šlapal, staral se o její vykvašení, aby se stalo mešním vínem na proměnu v tělo a krev Páně. A vidíš, včera byl právě svátek těla Páně, těla Božího, těla a krve Kristovi, jak se říká dnes. Je to svátek, kterým jakoby dobíhá, jako by byl epilogem Velikonoc. A lidé procesí vycházeli do polí, aby tělem Božím oplodnili poli a zemi. Zde svatý Václav, ten rytíř, ten bojovník na koni, rytíř znamená jezdec vlastně, je zároveň tím panovníkem, který také kráčí v noci bosýma nohama a sněhem za ubohými. Je ten, který požehnává úrodě a zemi. Je ten, který má co činit s oběma způsoby, chlebem a vínem, tělem a krví. Já si myslím, že zde někde v té svatováclavské tradici je počátek úcty, spojení, tajemné souvislosti našich duchovních dějin se svatým grálem. Onou nádobou, která obsahovala krev Krista, ale dle těch nejstarších pramenů se mluví o těle a krvi Boha Otce, Boha Syna a Boha Ducha. To zvláštní tajemství, které samozřejmě není pravověrné, ale které bylo lidem, zvláště lidem, co pracovali na polích, zemědělcům, vesničanům blízké, je, že ten jejich Bůh celý, Bůh v Trojici, je tělesný a že je tady s námi a že je spojen se zemí. Toto všechno znamená svatý Václav. V této souvislosti je dobře si vzpomenout i na svatováclavskou cestu ze Staré Boleslavi. Ano, svatováclavská cesta ze Staré Boleslavy jde na Pražský hrad. A tak bychom si mysleli, a tak to bývá vykládáno, z místa, kde byl svatý Václav zavražděn,
tedy z místa jeho umučení, kde prolil svou krev pro svou víru. Tou cestou, kterou se dalo poselství s jeho tělem, aby ho odneslo na Pražský hrad, a to všechno směřuje do svatováclavské kaple. Ono to tak úplně není. To místo, ze které ta cesta začíná, souvisí s Palládiem země české, obrazem, který byl vytvořený z popele, který byl původně spálen, a byl to obraz, který byl vyhrabán ze země. Obraz Bohorodičky, tak řekněme to přímo Matky země. A z této temnoty země, té černé Madony, najednou kráčí svatováclavská cesta, která se v Praze stává cestou královskou, ta přes Celetnou, ta přes Karlův most, ale vzhůru k svatému Vítu, a také končí a míří k hrobu svatého Víta, ano, nikoli v kapli svatého Václava. Svatého Víta, jehož jméno jen jako zcela nemístný ostych nemůže připomenout Svantovíta, sluneční božstvo starých Slovanů. Víš, tady se nám opět stýká to, co se mi ptala v té své počáteční otázce. Jak se mají mýty a legendy pohanské a křesťanské. Ale toto můžeme pochopit nikoli na té cestě samé, kterou budeme nazývat královskou. Mimochodem je dlouhá 24krát délku Karlova mostu a na každé této délce byla postavena kaplička. Ale to budou historická fakta. A pouze zde, z těch míst, kde ještě dodnes lidé vydávají přicházet svého knížete, aby si zde po strmém výstupu na Vyšehradskou skálu odpočinul, zamyslel, zavzpomínal a zatěsknil. Tebe odtud vidíme tu cestu celou a můžeme tím pádem ji vidět z té perspektivy lidové nepaměti. Sedíme na Vyšehradě na trávníku u sochy svatého Václava. Sluníčko zapadá. Co dělá slunce nad Prahou? Kudy vstupuje k chrámu svatého Víta? Co znamenají vůbec signály slunce, slunovrat? Právě jsem se zmínil o tom Svantovítovi, o tom světci, který zároveň připomíná to staré božstvo. Sluneční božstvo, uctívané asi od pradávných časů, tady na vrcholku hradu, na pahorku Žiži, tak někde mezi svatým Jiřím a svatým Vítem a Vladislavským sálem, kde stál od nepaměti stolec pražských, českých, místních náčelníků, vladyků, knížat. Karel IV. Nechal posunout most, Juditin most, její základy ještě dnes vidíme v místnostech v budově a základech křižovnických, posunout obratu 20 metrů. Tak, aby když se o slunovratu díváme na západ slunce, tak slunce zapadá právě a přesně, stojíme-li přesně pod Mosteckou věží, na této straně Vltavy, za hrobem svatého Víta. Filatelisté možná vědí a ostatní snad také, že první československá známka byla malována muchou a bylo to slunce nad Hradčany. A lidé si myslí, že to je symbol východu nové budoucnosti našeho národa, východu červánku státní samostatnosti. A jen se divili, jak mohl být ten mucha takový hloupý, že nevěděl, že nad Hradčany slunce nevychází, nýbrž zapadá. Ale ta symbolika právě byla daleko hlubší. Připomíná tuto souvislost slunce
dotýkající se země v místě hrobu svatého Víta a konce měsíční cesty svatého Václava. Od hlubin země, od temné Madony, Paládia země české, přes Posecký kostel svatého Václava, jeden z nejstarších až nejtajemnějších, až po vrchol, po hrob svatého Víta, místa, kde se právě nyní dotýká slunce obzoru. Cesta od země k slunci, od zdola směrem vzhůru.